Takže čau lidi, vítám vás u mýho prvního let's playe na hru Battlestrike Cult of Victory. A jste vlastně takový sniper, jste ve druhý světový, nevím v jaký světový, nebo nějaký jiný válce, nevím, ale jste prostě sniper a musíte zabíjet vojáčky, Němčoury, fašisty. No to je jedno, jdeme. Tak teď nám tady přistává kámoš. Tak, a co máme za zbraně? Mám tady málo nábojů. A tady pojedou, takže já vím, že jsem na úvod nic neřekl, jo, ale chápete mě, jsem blbej. Takže, jdem na to. A já bych to chtěl mít hlavně hodně dřív dohraný, protože nechci, aby se mi to na YouTube dávalo zase 20 let. Ano. A já jsem na střílení blbej, jo, takže mě omluvte tiž tak. Dobrý. A tamhle padaly padáky, ty byly naše. A tady to nejde zničit, ten transportér. Já už střílím? Jo, on je tady. Je. Dobrý. Báv. Ty vole, on si mě fakt jako nevšim, jo. Ty vole. Proč berou slepce do války, ty to taky nechápu. Vy jo? Jestli to chápete, tak mi to určitě napište do komentářů, jestli chápete tady to. Nic, já tady zabiju tamhle ty hajzlíky. Hej, jakože ho to nezabilo. Teda ani se nehejp. Ani se nehnou teda. Ne, ani se nehejp. No to tak jdeme na to, no. Jo, já tady to vždycky radši rychle proběhnu, protože já vůbec nevím, kde je tady ten sniper, protože tady po mně střílí nějaký sniper pořád. A já vůbec nevím, odkud jde. Kurva, nech mě bejt. Já tady to radši vždycky rychle proběhnu. Nechci, aby mě zabili. Jinak už tady ten pár točím po druhý, protože už mě na konci zabili a já to neměl uložený, blbec. Takže to natáčím po druhý. Ale to na YouTube nedám, jo, jak se mi to nepovedlo. Kurva! No, možná to dám jako bonus. Jo, to by bylo dobrý, ne? Jako bonus! Jo, on nám bouchne. To je škoda. Ne. Já to dám jako bonus, tam to, jak se mi to nepovedlo. No tamhle je nějaký hajzlík. Tak pojď. Já! Dobré, a jdeme na to. Jo. Ty si na mě budeš dovolovat, jo, na to nejlepšího snajpera pod sluncem. Když ono slunce není, ale... Ne, nebudu dělat kraviny. Bum. Byl headshot. To se tak snadno nevidí u mě, že dám headshot. Tady si zaberem nábojky. Seber to. Jo, já nemluvím moc nahlas, jo, protože mě bolí teď v krku. Ale natočit jsem to musel, už jsem asi týden nenatočil video. Nebo týden možná ne, ale... Já jdu zase blbě. Hej lol. Když tak mě omluvte, jo, protože já jsem úplně slepej. Jo, a možná tady to taky budu natáčet s webkou. Možná, jestli se mi to podaří. Jo, Bandicam jde natáčet s webkou, jenže Bandicam je mám nezaregistrovanou verzi a musím to mít jenom 10 minut. A to tady tam se trvá nějakých 20 asi. Nevím, ale možná to rozdělím na 2 části. Jo, ale já tam to dám možná jako bonus. A tady jsem přesně umřel v tom bonuse. Jak jsem říkal, že jsem to natáčel po druhý. Jsem právě skočil z toho balkónu, no. Jsem skočil z balkónu, vole. Nebudu chodit po schodech, jsem rebel. Ale taky to někdy to rebelství skončí smrtí, protože jsem umřel kvůli tomu. Kdo co měl půlku života ještě, jo. Tak a tady budou vevnitř, takže jo, nejsou. Tady byly náboje, myslím. No tak ty byly vevnitř. Tak tady je jeden. Lol, tady byl jeden. Jo, on je tady schovaný za tím rohem, viď, čau. Ne, ty. Ale byl, jo, tady je. Předtím si stál někde úplně jinde. Viď. Je dobrý, je mrtvý. Co nějaký bachlo. Tak jdeme na ně. Tady bude jeden. No, že jo. Ty co na mě míříš? Vole. Tak a tady pak půjdou na mě.
A já tady ještě, ale já tady musím zabít všechny. On je vlastně dole. Já vždycky zapomenu, kde je. Je. 3, 2, 1. Dobrý den. Čau. Jsi mě jako nevšim? Mental. Jsme full vyléčený. Ok, já to radši zkoušet nebudu, bych se akorát zdržoval. Já to chci jen tak rychle proběhnout, jo. Jo, teď vlastně nahoru. Tak a jdeme na ně, no. Ale s tím kubetem je to těžký. Pro mě. Tak. Ani nevím, kolik je, 3 hodiny, 2 minuty. To já jsem blbej s tím střílením. On je tamhle. To rebelství mi skončil smrtí. Smrtí jed. Ty smrtí jede. Ty to má nekonečno nábojů. A ten křížek, jak tam byl, to je, že na ně nemůžu střílet, protože to jsou moji kámoši. Ne, ty vole, já ho nemůžu trefit, vole. Vole, tancuje, vole, valčík. Ne, kurva. Ještě někdo? Jo, dobré. Jo, a takhle jsem přesně umřel. V té části. Prostě, měl jsem kulomet, zabil jsem je všechny. Pak jsem ten kulomet pustil, skočil jsem na zábradlí a pak jsem skočil dolů. A moje rebelství skončilo smrtí. Ano. Ale to jsem měl půlku života, nevím, jestli jsem mohl skočit i teď, ale... Ty vole, co chceš pořád? Já to mám zůstat, jo. Ne, já mám jít tamhle. First and his man, legend, máte nebo Mně to nechce číst. Jo, to je hodnej. Nebo náš. The spot through the forest. No, já to nestíhám. Ty vole. Tak kam teda mám jít, vole? Co, kámo? Jak jsi tam vůbec dostal? Ach jo, vole. Kdo to otevřel, tyhle, to otevřel Poltergeist. Tak jdeme na to, no. Já se toho bojím. Ty vole! Hajzlové, nechte mě. Vás tady je. Dobrý den. Jak se máte? Já dobře. No, možná umřu. Já neumřu. Tak to víte, no, nejlepší sniper pod sluncem. Ježišmarja, já to fakt asi nedám. Ne, já jsem ten nejhorší sniper. Ty vole, takový krve, ale ty vole. Takhle bych nechtěl umřít, to vypadá, jak kdyby ho zabil nějaký medvěd, by ho rozsápal. Jo, a konec mise. Visual marker, zabil jsem jich 38. Hele. 24 headshotů. You were hit, 57, tam to nevím. Hej, přesnost 20%, ty vole, musím se zlepšit. No tak nic, no, tak tady to by byl konec dnešního videa. Já se s vámi loučím a čau!